Ahoj, v tomhle videu si ukážeme nový Yoyo Baby a nejjednodušší způsob, jak udělat Tornado Bind. Baby je z dílny Petra Kafky, který má na kontě například Yoya Nest, Beast a spoustu úspěšných designů pro Cliff. Baby bylo navrhnutý tak, aby s ním jojování bylo co nejjednodušší a vám se tak povedlo co nejvíc triků. Tomu přispívá hlavně jeho nadprůměrná velikost. Má totiž 58 mm diametr a 48 mm šířku. Tady se můžeme podívat, jak Baby vypadá oproti šatru, což je jo, který asi všichni znáte. Rozdíl ve velikosti je opravdu markantní. Baby váží 65,5 gramu, což je podle Peťana, který má roky zkušeností, ta nejoptimálnější váha pro jojo. Tvar Baby je udělaný tak, aby byl jednoduchý. Aby tam nebyly žádný zbytečný příkrasy, aby byla dobře rozložená váha, aby krásně padlo do ruky a taky, aby dobře klouzalo po provázku. Jak jste si asi všimli, Baby není klasický monometal. Má v sobě delrinový kepy nebo taky pogy, který upravují rozložení váhy a hodně, ale fakt hodně pomáhají ve fingerspinech. Jak můžete vidět, fingerspiny jsou z Baby fakt snadný. Patří mezi nejlepšího na fingerspiny, co znám. Baby je skvělý i na další typy grindů, na finger grindy, palm grindy, anebo třeba i eagle claw grindy. Ten povrch je opravdu úžasný, je tam malý tření a jo, se vydrží dlouho točit. Baby ale rozhodně není jenom o fingerspinech a o grindech, je skvělý i na běžný jojování a to i na té nejvyšší úrovni. A pro koho je tohle jo určený? Asi pro kohokoliv, kdo už má s jojem nějaký zkušenosti. Ať už chce nekonečný fingerspiny, dlouhý grindy, anebo prostě posunout svoje jojování o něco dál. Baby je dostupný exkluzivně jenom na slušným. Bylo celkem 10 barevných kombinací, z nichž některý už nejsou a nikdy nebudou. Baby stojí 1199 a pokud o něj máš zájem, tak doporučuji objednávat co nejdřív, protože je možný a dokonce pravděpodobný, že do Vánoc budou všechny vyprodaný. Tak to je k Baby všechno a teď, jak jsem slíbil, pojďme se naučit nejjednodušší verzi Tornáda. Jojo nahoďte do horizontálu jako na front, tedy od těla ven. Roztočte ho radši víc, potom jojo vyhoďte vzhůru na prst. Je dobré ho vyhodit tak akorát, ideálně je kousek nad vaší ruku, ať ho nelovíte někde u země nebo u stropu. No a pak už stačí jen bližší část provázku položit na malíček nebo malíkovou hranu a druhou část provázku někde v oblasti zápěstí. Konec provázku přiložíme z druhé strany joja a rukou zatáhneme kolmo vzhůru. Tada a máte tornádo nebo DNA. Tak doufám, že vám půjde tornádo jako po másle a teď si vyhlásíme vítěze soutěže z minulého týdne, kde jste měli komentovat, kdo se vám líbil nejvíc na mistrovství České republiky. Vítězem libovýho joja se stává Jakub Kubánek. Kubovi moc gratulujeme, ve svém komentáři chválil hlavně Michaela Malíka, ale vlastně všechny soutěžící, co jsou schopní to dát na stage. A Kubo, napiš nám na mail svoji adresu a my ti pošleme slibovaný libový jojo. Tak to je pro dnešek všechno, doufám, že se vám Baby a video líbilo a zase někdy příště.